Já jsem o vstupu do Selfmade Clubu uvažovala už dlouho, ale to, co mě nakonec přesvědčilo, tak byly pozitivní ohlasy ostatních. V Selfmade Clubu jsem 4 měsíce a za tu dobu jsem načerpala spoustu informací, spoustu inspirace, zejména na živých setkáních. Pavel nám přináší nadhled, jiný pohled na věc, jiný pohled na problémy, které řešíme v podnikání. Pavel je skvělý mentor, neznám lepšího mentora. Užila jsem se to tady moc, program mě nadchnul, atmosféra je tady jedinečná. Konečně mám pocit, že jsem ve společnosti lidí, kteří mě rozumí, se kterými si mám co říct, se kterými řešíme stejné problémy. K tomu, abych se posunula dopředu, tak mi pomáhají i názory ostatních lidí, kteří jsou tady. Určitě tady vznikají nová přátelství a zůstaneme spolu nadále v kontaktu. A pro své další podnikání si odnáším to, že můžu udělat mnohem víc kroků, než jsem si myslela dřív, a navíc v lehkosti.